Sobota 29. září 2012. Zatímco se Luby probouzí do podzimní mlhy, v areálu golfového klubu v Horních Lubech byla zahájena sportovně společenská akce čtvrtý ročník Palia Cupu v golfové hře. V minulosti to byla výhradní hra šlechty. Dnes tento sport může hrát kdokoliv, kdo jen trochu této hře propadne. Proto se golf stal po volejbalu nejmasovějším sportem na světě. Letošní akce se také zúčastnilo rekordních 40 hráčů a hráček z celého kraje. Počasí přálo a tak se postupně všichni vystřídali na jednotlivých greenech. Město Luby tuto akci zasponzorovalo špekáčky a každý účastník se kdykoliv mohl občerstvit v restauraci klubu a připravit se na druhou část soutěže. Samotná hra vyžaduje připravenost, psychickou pohodu a plnou soustředěnost. Podle toho se také postupně vytvářela výsledková listina. Celý soutěžní den na závěr vyhodnotil doktor Cabadaj z hospice svatého Jiří v Chebu, který i zároveň poděkoval za darovaný výtěžek z akce, který bude použit na podporu rozvoje paliativní péče na Chebsku. A nakonec byly odměněny i vítězové jednotlivých handicapů. Pan Vodrášek, paní Ivana Pavelková, pan Josef Buštík. To největší poděkování patří organizátorce akce paní Gabriele Ptáčkové, která se mimochodem umístila ve své kategorii na druhém místě.